dinosaury. Máme Lego a nesnáším Dalskro, který vlastně za výrobu Lego stojí, takže trošku paradox. No nic, každopádně asi si umíte představit, že když mám na dinosaury, tak film Jurský park asi bude takových mých oblíbenějších. Protože jsem zjistil, že vyjde 4, byl to nadšený, ale ještě víc jsem byl nadšený, když jsem zjistil, že vyjde na to Lego hra, to na všechny 4 díly. No a taky, tak jsem teda zavolal svým ono čistě z nedostatku lepší možnosti svýmu parťákovi, nejlepšímu kamarádovi, trošku silný slovo, no Gluximu, pozdrav, ještě to, že fakt to udělal. Čau. A upřímně doufám, že tahle hra nebude jako Lego Marvel Super Heroes, děkuju. Jo, proto se, se pevně pokusím, já si říkám jen pokusím, udržet v klidu, jo? Schválně si to vydržím ani jednu nerapit. To znamená, že ty mě nebudeš dráždit. Jasný! Vynesnažím se. To se porušil. Saka, to taky to nevadí. Ještě páně, jde to? Ne, počkej, ne. Já bych chtěl ještě něco říct v začátku. Ticho. Tak já vám to řeknu. No, budeš potom až. Nejde to pomoci. No, tak mluv. No. Takže, v tom začátku, jak říkal, že patří z nich nejoblíbenější ten film Jurský park, tak jeho nejoblíbenější film začíná na P. To už si domyslete, někdo volá. P, myslíš Pacific Rim? Jo, tak já. Ježiš. Dobře, takže tady... Hele, mám tady jsou kromě nějaký ukazatel, už jsem nastavil. Nech to nebo o tobě hodím řešňu. Myslím, že jsem to tak nějak nastavil, už jsem se hrabal trošku nastavení, takže pojď. Hele, tady 26 stupňů, nevím kolik času, kapacity, tady... Co je kapacita, Michale? No kolik lidí je tady, takže park je ze 70% naplněný. Teď momentálně je T-Rex show nějaká, no a je 16.6, což odpovídá, takže... Ne, my 16.6, vole, teď je 17.6, kokot. To bude zítra, vole. Ne. Takže, já jsem nezabil stopky. Můžeš dát pěkný bub. Každopádně, tady vidíte, že jsme to už ne, že jsme to ještě vůbec nehráli, nevyspojerovali jsme si to nic. To je důkaz to, že nemáme vůbec žádný slot, jako kdyby za... Dobře, počkej, já to zvedu. Zpátky. To, Michal, ty to, vyzbírej to. Už to je? Ne, tam byli ještě vepředu, vyzbírej to, dělej. Nebyli. Vyzbírej to. Nebyli, kurva. Tak co je tam to, vyzbírej to. To je kurva, prosím. Vyzbírej to. Tady důkaz vlastně, že protože nejdou nějak jako mazat save, já jsem ta u mých Lego hrách to nešlo. Takže no, to je jedno, prostě jdem na to. Jdem na to. Ano, yes. Dobrně, saving game, dobře. Už ticho. Asi OK. Říkal jsem to. Ticho. Ale jo, říkal. Asi už budeme rád, předpokládám. Jo, asi jo. Uhni, za vás můžu. Jo, tak skláním, tak zakovorem. Jo, já rád to takže, jestli to, jo. Je vyaktivu, takže jak se to ovládá. To je něco asi jako tutoriál. Protože ticho? Ne, já jsem to nepřišel, ty kokos. Jo. No, hezký. Dobrý! Jo, jasně, tak v pohodě. Dobrý, takže hrajeme za tohle, jak se jmenoval? Nevím, ale... Já tě zabiju a to se to pak objeví. A ty hraješ za toho... Toho lepšího. Za toho pracovníka, toho prostě... Ruského parku, dobrý. Super, ježiš, promiň, kámo. No tak super, to není. A nevím, co tam máš. A další. No ne! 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 Váže! Tak mi to byl.
Promiň. Jo, to je tutory, to jsem známe, ne, řekl pán Šibeš. To je vozík! To je vozík! Ježíš, ty jsi zajel! Kristo, no, tak jsi úplně blbej. On pípá. A hrozně bude z toho. Jo, to potřebuje tebe. Ne, vážně, jsem to viděl, ne? Jsem čurák, já jsem soud. Já se to vyzkouším. U nás to úplně stejně jako dva Marvel. Co teď? To já nevím, zkus něco udělat. No, počkej, vyhrně. A, fakt. Chceš mačkat? Zkus to mačkat. No drž to. Jo, držím. Super. Ať se ho přeškodá. Aha, nevím, že tady potom. Hele, já si to chytru. Dobrý, takže něco tady máme sbírat vůbec. A možná tady bude ty přístroje jako v minulých, možná. Vůbec čuju tebe asi, že? Ne. Pojď tady. No, tady. Jdeš holka. Ježiš, to jsou raptoři. Ne, já jsou... Ježíš, neviděl, tak to tebe. To moje be. Mně to říkal, že jsi tady. A ty nejsi holka. Světla! Ty nejsi holka? Jsi holka, debile. Ježíši Kriste, dítě, já jsem ten odborník přes Raptory, jak to bylo v tom filmu, nevím, jak se jmenoval. Jsi ale... neviděl film. Ani mě to nezajímá. Ty jsi byl, jako fakt neviděl film. Ne. Káčko, co to je? Káčko? Káčko, já jsem něco našel. Byl po stopách. Po stopách běh? Jo, asi jo. Po stopách, To je takový trapný, tady hrozná želka, to má úplně hovno. Výborně, co jsem našel? No, aspoň něco jsem udělal. Výborně. Já nevím, jestli to bývalý natočil už i dřív tenhle tu Euro Engine, za prvé Gluk si nechtěl a ne, za... Ne, Gluk si neměl čas, protože... No, to za prvé... Protože jsem prostě su... neměl čas. To nejsou já, to není někoho jinýho, to asi není pro nás dobrý. Je pro nějakýho útěku. No jo, přesně. Takže to nemám nějak posunout, nebo já jsem tady něco dostavil, asi ne, to asi neposuneme, tak my... Ne, však... mohli bychom to posunout. Co je tam nahoře, to vidím. Výborně. Ježíš, no tak to možná nebylo to výborně, ale... A jedině byl účel. To odtlačím. Dobrý, co teď? Učkej. No, co teď? Tam se krá vědět. A se to máme posunout. Oba, no tak pojď. Jdeme, jo. To půjde, to půjde. Uvědomuji si, kámo, že hraješ za Černocha. A 6 cigánů jde v řadě za sebou. Cože? Já nejsem cigána? Ne. Ne. Ach jo. Pane bože. Já jsem čekal, že to řekneš, kámo. Pane bože. To je tak trapná hra. No V. Dvojitý V zmáčkni kokot. V. S. To absolutně nechápu, jak jsem to udělal, ale dobrý. Já jsem ti poradil, kokote. Tak bys to sama neměl udělal. Uhni. Cigáni mají přednost. Ok. Řekl, že zalahal tej Big Luke synom. A ještě to není vegetarián, vole. Ty taky ne. Tě zachráním možná. Když nebyl vegetarián, tak bych tě si jedl do chuťa. Se přežil. Co jsi neměl? Maybe one of the other dig sites has turned up something. Co se stalo? No, vytáhl kolo ze země. Ještě si musíme to raptora najít, předpokládám. Takže tady to je to město? Ne. No, tak rozbořil nebo co? Ne, to je... Jo, nejsou cigán! A kde jsou? Jo, to jsou checkpointy, výborně, když vypadají checkpointy, dobrý. A tady můžu někým mluvit, nebo co to je?
Nemá zbraní. Může je cigušku. Píš. Bude zbět cigán, jo? Na potkání vždycky musíme zabít cigány. To je, moje, to je moje pravidlo tady téhle série. Budu na potkání zabít cigány. Ježíši Kriste. Potřebujte tady ty cigušku. A jo, já mám no, lopatku. Není přímo lopata, to je lopatka. I want personal credit for that thing. It's basically mine. I'm sure it is. Zkus. Vojku. Evin. To je vážně těžký. Ne. Jsem prohl záda. Jo, holky, jo, netně můžu zahledat díl, to bylo snad ve všech LEGO hrách, ne, že ženský vždycky vyskočí díl, jako... Víš, jako že víš, jo. Jo, přesně, já jsem si to myslel, já jsem si to víš, jak chlapi. Nevím, proč to tak je, ale... Ježiš, to děláš, kam to zničíš? Co to může, tohle jako... Co může ničit? Ježiš, to postavíme, že jo, poho. Tyhle to je nějaký trošku velký neraptora, ne? Už jako vorost větší. Vím, že jako v Jurském parku jedničce byli jako zvánění dost velcí, ale tohle je víc než 2 metry. Kde tohle větně máme sbírat? Takovýhle nějaký žrádiokoče, podíváme se. Jo, a potom ještě nějakou tady... To je ten nemůžu jantar. Nemůžu to ukazovat. Jantar. Co to je jantar? No to je to, v čem je... To je vlastně za skápu skyřice a občas to je takhle za to zakonzervovaný ten... No, so. Ne. Moje máma. Netopýpa, nebo že, no když tam je to, ne. Komár. Takhle to přece dělali, ne, že z těch komárů celé... Já jsem to neviděl, ty kokot. Ty, každý viděl Jurský park. Kromě kratochýla, který nemá televizu. Jako fakt. Ne, houby má, teď si. Určitě. Co mi byl? Ty, to seš teda pěkný chudák. Já bych chtěl pomoct někdy. Ne, tady bude další bagr. Tady byly, tady byly kolečka, tady byly kolečka. Tady byly bagr. Ne, no. moje, já jsem to postavil. To jsou moje peníze. Dál běž. Ne. Dál, jdi dál, jeď, ježiši. Hej! Cigoníš to? Nebo musím zabít kvůli tomu. Nevidíš tady někde nějakého cigána? Ne. Jelej, víš, saj to, jo, výborně. Musím ještě... Není zač. Musím ještě vykopat. Nevím, jak to tím lopatku jako vykopal, ale dobrý. Nebudu se hádat. Taky se nehádáš. Na co to je? Raptoři dva, drák. Výborně, absolutně nechápu, co to znamená, ale nevím, jako, že jsem odemčil raptoři drák, no, já vím, že on je raptoři drák, ale... Můžu se tady chtěl pak, když dostane dinosaury. Čemu to bude? Já jsem jim dinosaurů, debile! Nebo jako zbraň. To on, to, on to vypadalo, jako by to udělal nějaká zbraň, ale... Já jsem jim. Dobře, takže musíme jít věně sem. Asi nemůžeš nějak toho adaptera vyskočit a jít potom nějak nahoru? Můžu, ano. Víš to? Tuším. Co to znamená retard? Tuším. To je nemoc. De facto. Od narození. No, trošičku těžší nemoc. To já nejde vyléčit. No, nevím. A ty ho máš. Cože? To říkáš zrovna ty. Chodí budky. A já mám tu červenou. Oh, no. Ježíš, na mě se to vylilo. Kaktus. Cením se, že mě určitě nezabije. No. Jo. A tam Kerry moč má. Agreus style. Cením se, že mě určitě nezabije. No jistě. To je při kontaktu s kaktusem. Okamžitě umřete. Nepěstujte doma kaktusy. Nepěstujte doma kaktusy, jsou kurva nebezpečný. No tak dobře, kapi, to mě na to tak strašně sečilo, to až hezky není. Ale ne, Agreus je trapák, kdybyste to nevěděli. No, cigoš! No je to jen cigoš. Ty máš, že se na ní díváš, že? Já? No, já se dívám na ten Gary Mod, tady tak všechno.
A ještě zbrečel, aby jsem se na to koukl. Čiže? A jo. A jo, že? Ukažkaj. Jo, takhle to bude přeřezat výborně, tak výborně. Tak tomu to je, drá blbej. To mě nevím napadlo využít z kamenělinu, no, která je nějak 65 milionů let stará. Nejspíš i deal k tomu, abys přeřezal blbý lano. Navíc ještě navíc, když raptoří dráp nebyl vůbec ostrý, jako špičku mělo ostrou, ale ten jako nebyl, chápete, to myslím. Ty to možná nechápeš, ale to určitě chápu. Že byla ostrý ta spička a jinak nic jiného. Špička, jo. Aha, no, ale umím trošku, tak nějak více méně. Já píšu jenom spisevně, víš to? Ha! Cože? Tím si to, že nikdy nepíšu. Nesmyslný, jenom to jenom říkáš něco nesmyslný, to si všiml, no ale... Spisovnýho debile, ne nespisovnýho nebo nesmyslnýho. Přijde, co kolo, mám kolo. Já chci do kolo. Mám kolo, tak. Potřebujeme ještě něco, nějaký... Dvě kola. Ne, nějaký ovládací... Dvě kola, debil. Tam to máš nahoře ukázaný. A. Hej, už máme skoro maximum peněz, musíme sbírat prachy. Jo, raptor. Jo, výborný, rozsek. Se rozseká. Skvělý, a já to mám. Díky. Díky bože za tvůj šechatný dar. Sekačka, nebo co to zakraje? Ne, to asi není, nebo možná to je sekačka, nevím. Ne, to co to kurva je? Ty goši, bojte se. To je super věc. Ty goši, bojte se. To vás zaví, ty super goši, věci. Bojte se, ty goši, bojte se. Můžu zabít kytarou. Hej, uvědomte si, že nemožná šat, tak tam je kytara. Ježiši Kriste, tenhle dědek. Děda přijel. Čus, dělo, děda. Kámo, všimme se, co má na té hůlce. No, víš jo? To hledáme. A jo! To mě napadlo. Cigáni, bojte se! Černoši, bojte se, cigáni, nožte se. Jo, musíme se, nás ještě jeden hrad musíme postavit. Já ho najdu. A sbírají prachy, co možná nejvíc. Dělej, pojď sem, cigošu. To nemůžeš může postavit, nebo co? Ne, nemůžeš postavit. A umíš. Podrž to, čím se přeměňuješ Marvelku. No, Dr. Grant. Můžu jít za tebe? No, to si musím jít poslat víc, evidentně, ale to nevadí. Je to prakticky, to vypadá. Když jsi prase, už vážně, ale... Co? Zase, vole. Zase to svadíš na mě, zase. To není pravda. Jo, mám maximum, výborně. A tady bude ten další hrad. Poslední už, nebo hrad. Vidíš tady nějakého cigána. Jsem ho zničil. Čet jsem asi ne, to je asi hlavní úkol. Jo, výborně, poslední hrad, evidentně jsem našel. Cigáni, bojte se. Výborně. Jsem postavený ostatní, jo, ten. To chce, no mě ne, to chce někoho jinýho úplně, nevím kdo to je, ale dobrý. Jak je cigoška? Už není žádný cigán. Ty jsi někam šel? Já jsem šel do toho karavanu. No právě! No, ne, no měl, ale chtěl ještě proskoumat. Ticho. Za postavky. Chaotician, actually. To dobrý.
Ani bojte se, ticho. Luk si přijíždí. Je animačka. Jo, prolog mám hotovej, výborně. Achievementy 2. Welcome to Jurassic Park, tak výborně. Super. Jurassic Park, no. Jurassic kokot. Jurassic Park. Jurassic Park. Tak jo. To možná říká Angličani. V Česku, Michale. Jenom dvě posničky nevadí. A dvě posničky. Ale vadí, Michale. Ale vadí. Cigoš. Nech si... Tak už jdeme do splnovou, se nemůžu říkat Židák. Mhm. Aha. Tak to pak. To pak jo. Hej, vypadá, že je stejně jak Marvelku, jestli potom budeme kupovat. A i některé. Ale vážně. Hej, a vozidla vypadně. Ale mám se. Bude tady ten cigán třás? Možná. Ne, já chci ten cigáno třás. Jo, kokocáci. No, každopádně to je v podání ještě všechno. Ne, ještě máme 10 minut, vole. No, tak uvidím, očkej, zkus. Budem jde. Co se stalo? To je jako na čítání? Hmm. Evidentně. Co ty za pindík, ten byl taky ve filmu? Jo, to je v takové animaci byl. Stanu brown, Jurassic Park. A nevím, je to na čítání, nebo co to je? Asi jo. Tak si takovou lehne. Jo, bylo to načítání. Jurassic Park. To jako bude moc vína výběr z obou. To si děláte prdel. Tak to je hustý, ještě lepší, než jsem čekal. A můžu já být ta holka? Jo, bude to počkej, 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 ne, ne, počkej, počkej, nikam nechoď, nikam nechoď, takže, co je tohle? Jo, to je, počkat, ne, ne, počkej. Hovno, tady je mapa. Ne, mě si vysypali všechny tři. A to si jako vybereme z jednoho a už do toho druhého nikdy nepůjdem? Ne, to si musím odpovědně překazit, já nevím. Každopádně, tohle bude asi pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nechat like, případně odběr. Gluk si tady požbírá ty podělaný třešně, do jednoho a ty pecky taky. A vybijeme židáky a čítneme si ten židák otřás. Děkujeme za hlídnutí na sklonu. Jo, zatím čau.